jen tak si vypadá. A mě nějaký, že něco stále se chci, že jako ty dva, když mají zkušit. Když to nebudu chtít, tak šup ho vidět. Mám tam teď misku. Jo, radši já budem tak čekáš. Nebo. Budeš na práci. On nechce! Ty zase není! Ty ještě byl! Ale to byl pokoj. Ty jsi Ježiši, on ani neví, kdy má díru. Ale pokoj to nevadí, protože on normálně leží. Divím na tam ty skákal, že to začali dělat, co ty na něj skákal, že to třeba jde pod slíky, že jo. To je to jo, natáží to ty. Ježiš, tady má hlavu, ty neberte. Nech toho. Nejde to. Ale tak skoro stejnou barvu, je to možná tady nepodělá. Teďka bude Bobek ošukávat Kubu. Jo. Jo! Ještě není hotovej. Jak to můžeš vědět, třeba není jo, ale on si úplně... Ale s hlavou ne. Počkej, tak teďka už to mají rádi. A to jde skočit a... No jo, už to mají rádi. Počkej, nebo No teď si tady snadně skočí. Už ukámoš. Ty nohy jak se hlas. Kuba je vyčerpaný. Je to špatný mačas nahoře. A jo. Když si oni se mají rádi, dělej! Dělej! Protože na sobě leží, ale nic nedělaj. Tak já vůbec nevím, jako když to bude rodit ty kárky, co se udělá. Jako s tou králikem. Jak se radí za nohu. Ale já si myslím, že to babku ani tak nevadí, ale taky myslím. Kdyby začalo chraptat, tam ani nic na ní nedělá. No, kdyby někdo žiješ na chodce, chodí. To je chlap dvakrát větší než jak to bych asi se dělala. Už není tak velký. Ono není zase tak když to tak porovnáš. Kde bylo? Jo, To nebylo. hezký. To neměli moc dlouhý. Musíme si vědět, čo. Neroztahuj se. Přesně na já na bobku. Myslíš, že to máš taky jednoduchý, co? Dobře, nemusíš to. No, super. Oni se nemůžou dohodnout na kolo.
strašně brutální, ale to je, že tam jsou ty, tak on to strašně dělá rád. Bobku, jsi dobrá. Myslím, že Bobku se to líbí. Já si taky myslím, že... Ty jsi jak se tam Kuba narva. To je jak nějaký manžel. Hásku, ne? Asi. Hele, jak už jsi na to připravila? Já vždycky ne. Já říkám, že říkáš to bude. Mám to. To jde. To je na katastrofu. Do města. To je dobrý. To jsem řekl, co to je. A zakladíme. No, četla jsem, že plný porody se většinou nepovedou. Porody? No, jo. Ty by... Ještě umím. A to už nechceme. Jak se třeba rozvalí, dať a zase... Ještě něco bude? Yes. A myslíš, že to fungovalo, když papa šel na Kubu? Že by ho šukal doby. Tak zezadu. No, mě to vždycky bude zezadu. No, čucháme. To bude tím, jak jsme dělat.